Co? Ty se bojíš hadu? Kámo, tak ty jsi slušnej posera. Tak to já se nebojím vůbec nic. Mě to tu tak nebaví té škole. No tak. Kámo, co to je? Je tam železo nebo ne? Já doufám, že jsem to zabil. Já se na to podívám ještě. No kámo, myslím, že už ho zabil. Kámo, tak to se mě ulevilo. Už jsem se kámo bál, ty. Kámo, tak to se zbal úplně zbytečně. Jo, ještě že ty jsi roztomilý pavouček. Co? Jo, dobrý, že mrtvý, tak dobrý. To jsem rád. Však on se hýbe! To nejsou fakt sporty. Kamu, ty jsi blbej, že je to hodný pavouček. Ti dám hodný pavouček. Pojď sem. Počkej.